Kde mám fotoaparát? Aha, tady. Edu vzali k fotografovi, že mu krásný snímek zhotoví. Přičísli mu vlasy na patku, bude mít ti pěknou památku. Eda je však chlapec sprchlivý, do přístroje zuřivě civý. Dej, Edáčku, hlavu ke straně, Cvak, cvak. netvař se tak strašně naštvaně. Má fotograf pan Mráček citlivé desky pěstěný kníh. Pozor, teď vyletí ptáček, usměj se hezky a řekni sír. Sír, jak o síru Eda uslyšel, vyskočil a hned ho míti chtěl. Žádal plísňák a to smažený, tím byl celý snímek zkažený. Uklidněte prosím chlapečka, ať mi ještě chvíli posečká. Dej, Edáčku, hlavu ke straně, tak, netvař se tak strašně naštvaně. Cvak. Má fotograf pan Mráček citlivé desky pěstěný kníh. Pozor, teď vyletí ptáček, usměj se hezky a řekni sír. Sír, kde je ten pták, co měl vyletět? Zvolal Eda a prudce se zved. A že obelhal ho fotograf, do ruky ho z nenadání raf. Odveďte si toho pobudu, fotografovat ho nebudu. Druhý pokus máme teprve, že ano, a já už mám ruku od krve. Tak fotograf pan Mráček rozdupal desky, zničil si knír. Žádný nevyletí ptáček,